Makul. Stop 57 Makul, Pavlu Malinovi. Pavlu Krušinovi, vítám.
a připraví se Tomáš Juříček Krnov. Je to úspěšný. Hvězda ponecháme Tomáši Juříčkovi Krnov. Připraví se Petr Jašíček a Ondřej Lávka Vítkovice. Pokud je to úspěšný, hvězda 10 nachystáme Petru Jašíčkovi Kuny, 210 kg. Připravovat se může Ondřej Lávka, Vítkovice. Takže pokud je to úspěšný, je stále se přistáme k Ondřeji Lávkovi. Je stále se Ondřej Lávka, Vítkovice, Vítkovice a připravovat se může Lubor Kizen, Pohodevice a Josef Poulehra, Olomouc. Vše připraveno a můžeme nastoupit Josef Poulehra. A pokud to byl úspěšný. Snížíme na 167,5 pro Pavla Maliny, Vítkovice. 167,5. Připraví se Jan Bohnický, Ivo Jurman, David Izvetr. Vše připraveno a může nastoupit Pavel Malina. Thank you.
Momentálně musíme spočítat, ale je to nový český
rekord. Takže 220 Petru Jašíčkovi Kuřinský stámen. Dále je nachystán Karel Horský, Ondřej Lávka a Josef Ouvedla. Takže můžeme na Tomáše Kuřinčka rozradit, že trojboj dělá 570 kg. Blahopřejeme. A pokud to byl úspěšný, 220 ponecháme Karlu Horskému z Vitalí. Připravovat se může Ondřej Látka, Vítkovice a Josef Poulehla, Olomouc. A pokud to byl úspěšný, 235 prosím. Takže bohužel byl tam pokles a pokus nebyl uznán. 170 kg hráčů snížíme výhodnost Janu Pohnickému Ranovice. Připraví se Pavel Marina, Pavel Dušina. Takže můžeme na cizí závodníka, nachystáme 172,5.
Kůl. Pavla Maliny. Nachystal se Pavel Kršina, Ivo Jurman, Rostislav Cejnek. Vše připraveno a může nastoupit na nastupy Rostislav Cejnek, Jihlava. Připraví se tady tým Petrový Zlovice, Petr Jašíček, Kuřín a Tomáš, Juříček, Krnov.
pokus to byl úspěšný. 230 ponecháme Tomáši Juříčkovi Krnov. Připraví se Karel Horský, Ondřej Lávka. Takže snížíme na 170.